Začneme na všech 4 a nejdřív zatlačíme křížem do podložky pravou ruku a levou nohu. Chvíli vydržíme, vyměníme levá ruka, pravá noha do podložky. Teď zvedneme pravou ruku, levou nohu a držíme. 5, 4, 3, 2, 1 a přitahujeme ruku nohu k sobě s výdechem. Nádech nahoru, výdech dolů. Ještě 8krát. K sobě. Nahoru, 7. Nahoru, 6, 5, 4, 3, 2. Naposledy vytáhneme se, položíme ruku, noha dělá 10 kroužků. 5, 4, 3, 2, 1 a na druhou stranu. Tři, 2, 1. Děláme pilates kliky 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nohu nepokládáme, přitahujeme ji bokem k sobě. 2, 3, 4, 5 a ještě 5. Naposledy vytáhneme nohu a pohybujeme s ní ze strany na stranu. Nádech nahoru, výdech dolů. Nádech, výdech, nádech, výdech, nahoru, doleva, nahoru křížem, nahoru, doleva, nahoru, doprava, nahoru, levá, nahoru, pravá, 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 nahoru. Naposledy narovnat položíme, jdeme do prkna a držíme. Zatneme břicho, vytahujeme se od ramen. 3, 2, 1, pravá noha k břichu, zpět, levá, pravá, levá, pravá, levá, ještě, pokračujte. Pravá, levá, pravá, levá, 4, 3, 2, 1. Jdeme do střechy a držíme. Propínáme záda, zpět do prkna. Znovu střecha a prkno. Střecha, prkno. Nádech střecha, výdech prkno. Pokračujte. Ještě 3krát a zpět, střecha, prkno, naposledy střecha, naposledy prkno a jdeme do nízkého plenku na loktech. Přesouváme boky doprava, doleva, doprava, doleva, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá a pokračujeme. 3, 2, naposledy zůstáváme na loktech a vytáhneme kyčle vzhůru. Zpátky, vzhůru. Zpět, vzhůru, nádech,
výdech, nádech, výdech, ještě, nahoru, zpátky, nahoru, 3, 2, naposledy. Položíme se na podložku, protáhneme se, odpočineme si, jdeme do pozice dítěte a čeká nás to na druhou stranu. Jdeme na všechny 4, zvedáme levou ruku a pravou nohu a držíme. 3, 2, 1, s výdechem přitahujeme nohu a ruku k sobě. Nádech nahoru, výdech k sobě. Nádech, výdech, nádech, výdech a pokračujeme. Ještě 3, k sobě, 2, k sobě, naposledy natáhnout, naposledy k sobě, natáhnout a položíme ruku, kroužky nohou. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a 10 na druhou stranu. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Noha zůstává napnutá, děláme kliky. Záda jsou rovná, zapnuté břicho. S výdechem jdeme dolů, s nádechem nahoru. Výdech, nádech a pokračujeme. 3, 2, 1. Nohu pokrčíme a přitahujeme bokem. Nádech, výdech přitáhnout. Nádech natáhnout, výdech přitáhnout. Nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech. Ještě 3, 2, 1. Natažená noha jde ze strany na stranu. Doprava, doleva. Nádech, výdech. Nádech, doleva. Nádech, doprava. Nádech, výdech. Břicho je zatnuté. Ještě 6, 4, 3, 2 a naposledy doleva, doprava, na střed. Položíme nohu, jdeme do prkna, zatneme břicho, srovnáme záda, lopatky od uší a držíme. 5, 4, 3, 2, 1 a jdeme do nízkého plenku na loktech. Držíme dál. 5, 4, 3, 2, 1. Levé koleno k pravému lokti zpět, na druhou stranu zpět, levá zpět, pravá zpět, levá, pravá, 4, 3, 2, 1. Položíme kolena, jdeme do pozice dítěte. Já věřím, že jste si dnešní cvičení užili, děkuji vám a budu se těšit příště.